Boj je podstatou života. Kdo nebojuje, nemůže ani zvítězit. To řekl kdysi Tomáš Baťa. Dnešním dílem pořadu Můj zlý nás provede útočník Pavel Kubiš. Rodák znám ještě nad Oslavou, který bojuje za zlínské barvy. Čau Pájo. Ahoj. Jak se máš? Teď už dobře. Už ses aklimatizoval po sezóně? Tak už nám začala příprava na novou sezónu, takže už jsem se aklimatizoval. Ty jsi do Zlína přišel na přelomu tisíciletí. Čím tě Zlín tehdy zaujal? Tak vlastně asi už když jsem přijížděl, tak to zlínskou jedinečností, tou architekturou, takže asi tím. Jak se Zlín za tu dobu, co tady si proměnil? Já si myslím, že hodně, že ze Zlína se stalo, nebo už i tenkrát bylo krásné město, ale vlastně jak se tady opravili ty parky a začalo se pracovat na areálu Svitu, takže mi se Zlín, já si myslím, že se proměnil hodně. S čím máš Zlín spojený? Asi se budu opakovat, ale zase s tou baťovskou architekturou a s tou jedinečností. Využíváte Baťovy myšlenky i v rámci přípravy? Tak pár hesel jeho máme vyvěšený v kabině a myslím si, že se to promítlo i ta jeho myšlenka do klubu. Další naší zastávkou je druhá nejnavštěvovanější zoologická zahrada Zoo Zlín. Souhlasíš s tím, že druhá nejnavštěvovanější rovná se druhá nejkrásnější? Tak s tímhle bych nesouhlasil, protože pro mě zlínská zoo nejkrásnější. Sice jich moc obětech nemám, ale já si myslím, že ta zoo je fakt krásná. S kým sem nejčastěji chodíš? Tak většinou je to s náštěvou, protože lákám na zoo do Zlína a s dcerkou a s přítelkyní. Kdyby si mohl vybrat a být patronem některého ze zdejších zvířat, které by to bylo a proč? Tak mně se líbí, jak mají udělaný ty rejnoky, to se mi líbí moc a tak já bych byl asi se mi líbil ti rejnoci nejvíc. A s dcerkou byste se ve výběru zvířete shodli? To určitě ne, ona má nejradši asi žirafy. U ní to, ten projev je hlasitý, když jdem kolem žiraf, tak to vidím v tom takhle. Mohl bys fanouškům osvětlit, kde se nacházíme právě teď? Tak je to les nad Zimním stadionem. A proč právě toto místo? Tak já to mám spjatý hodně s tím, že jsem sem chodil, nebo že sem chodím na procházky s Lejlou, se svým psem. Už jsme byli ve městě, teď jsme v přírodě. Jsi spíš městský nebo přírodní typ? Tak mně je to asi úplně jedno. Já rád si zajdu na kávu do města, ale rád se jdu projít se psem do lesa. Tady ten les je součástí letní přípravy, pokud se nepletu. Chce se ti sem chodit potom ještě se psem? Tak v tomhle je to náročný. Určitě už jsem si párkrát dělal srandu, že bych to tady nejradši srovnal se zemí, ten kopec, že bych to tady udělal do roviny, ale mám to tady tak rád, že s tím psem si to tady projdu v klidu a vlastně si uvědomím, jak je to tady krásný a i když tady prožívám ty náročné části toho tréninku, tak mi se tady líbí. V dnešním díle mého Zlína se vracíme na Kudlov, kde už jsme se potkali s Tondou Honejskem. Pavle, scházíš se spoluhráči z Kudlova i mimo kabinu? Tak s Tondou, jelikož bydlíme na stejné ulici, tak se docela scházíme. Máme skoro stejně staré děti, takže s tím se scházím docela často. Hrál tento fakt roli při výběru místa k bydlení? To určitě ne, mně se tady líbilo hnedka, jak jsem to tady uviděl, takže tohle roli vůbec nehrálo. Cítíš se tady doma? Teď si myslím, že už ano, teď už ano. A řekl bys, že se cítíš doma spíš v Náměšti nebo ve Zlíně? Tak tady s touhle otázkou já sám jsem dlouho bojoval a teď už můžu říct, že jsou víc doma tady, když už to potvrdili i rodiče, že říkají, že už se domů nevrátím, což byl můj sen, ale teď už to vypadá, že zůstanu. Pěšky děkuji, že jsi nás vzal na procházku po svých oblíbených zlínských místech. Já děkuji a doufám, že se to fanouškům bude líbit. A s vámi se budu těšit na viděnou u dalšího dílu pořadu Můj Zlín.
Tak ahoj. Tohle je místo jako žádné jiné. Plné neobyčejných lidí, velkých nápadů a příběhů, které se nikdy nepřestanou vyprávět. Příběhů, které si podmanili celý svět. Tady nemají sny hranice. A překážky se mění v příležitosti. Odvaha a přesvědčení, že lze dokázat i zdánlivě nemožné. To všechno je tady doma. Zlín. Jedinečné místo nekonečných možností. 700 let města Zlína. Již brzy